Já jsem poslat se na něj podívat, protože on se rád válí, víš co, a pak má deku až pod krkem. Deku má a dělal mu krmení. Tak jenom prý nedá kroužky, vole, prý nedá kroužky. Lucinka už má pěknou barvičku, ale bojuje statečně. Myslíš, že takhle funí Javela, anebo to funí Lucka? Já ti teď nějak nevím. To všechno Hana, to já ne. Ne, ne, to Petr. Ten to vymýšlí. To je lepší jak fitko, ty vole. Nevím, bicáky, tricáky. Bicáky, tricáky, vole.